150 po levu, pravá pěska Trosbal. Pravá pětka Trosbal na konci přes horizont, 50, levá pětka Zůstaň, do pravý 4-5 hrb a 20 mezi sudy, pravá 8 ze sud. 150 rovnej. Levá 4 delší tyč. Do pravý 4 dlouhý moc, na konci utáhne tyč, 70. Levá 3, 80, horizont s předem, váže levá 2, brzdí 40, pravá 5, 6, zůstaň. A brzdí 50, levá 7, úzká odboč. Do pravý 8 středem, otevře 5 kat. Do levý 4 rozbal, 150. A levá 2, zůstaň, brzdí 50, retarder zleva 3x. A 120. Pravá 3 tyč. Váže levá 2 zůstaň. A 80 brzdí do pravý 8 delší na konci kat rozbal. Pravá 8 delší na konci kat rozbal. Váže levá 2 dlouhá moc. 120 po levu. Pravá 3 přes horizont rozbal. A 150. A brzdí retardér zleva 3x. Levá 3 delší, na konci přes horizont. Váže horizont, do pravý 3 delší tyč. Váže levá 2, 80. A levá 2, brzdí 50, pravá 6, odpoč rozbalkat. Ještě Andy. Kolik tohle? Ještě pravá 6. 150 po levu. Pravá 5, rozbal na konci přes horizont. A 50. Levá pětka zůstaň, do pravý 4-5 hrb a 20 mezi sudy, pravá 8 za sud. 150 rovnej. A levá 4 delší. Do pravý 4 dlouhý moc, na konci utáhne tyč. A 70, levá 3. 80, horizont středem, váže levá 2. A brzdí 40, pravá 5, 6, zůstaň. Brzdí 50, levá 7, úzká odboč. Do pravý 8 středem, otevře 5 kat. Do levý 4 rozbal a 150. A levá 2, zůstaň. Brzdí 50, retarder zleva 3x. A 120. Pravá 3 tyč, váže levá 2 zůstaň, 80, brzdí do pravý 8 delší, na konci kat rozbal. Váže levá 2 dlouhá moc a 120 po levu. A pravá 3 přes horizont rozbal, 150. A brzdí retardér zleva 3x. A 100. Levá 3 delší. Na konci přes horizont. Váže horizont, do pravý 3 delší tyč, váže levá 2. A 80. Levá 2 a brzdí 50, pravá 6, odboč rozbalka. 150 po levu. Pravá pětka rozbal, na konci přes horizont. A 50, levá pětka zůstaň. Do pravý 4-5 hrb a 20 mezi sudy, pravá 8 za sud. Jdeme ještě pravá na kolo. 8. 150 rovnej. A pojď, Andy, soustředíme se. A levá 4 delší tyč. Do pravý 4 dlouhý moc, na konci utáhne tyč. A 70,
levá 3, 80, horizont středem, váže levá 2, brzdí 40, pravá 5, 6, zůstaň. A brzdí 50, levá 7, úzká, odboč. Do pravý 8, středem, otevře 5 kat. Do levý 4, rozbal, 150. A levá 2, zůstaň. A brzdí 50, retarder, zleva 3x. A 120. Pravá 3 tyč. Váže levá 2, zůstaň. A 80, brzdí do pravý 8, delší. Na konci kat rozbal. Váže levá 2, dlouhá moc. 120 po levu. A pravá 3 přes horizont rozbal. A 150, brzdí retarder zleva 3x. A 100. A levá 3 delší, na konci přes horizont. Váže horizont, do pravý 3 delší tyč, váže levá 2, 80. A levá 2, brzdí 50, pravá 6, odboč rozvalka. 150 po levu. A pravá 5 kat rozbal, na konci přes horizont. A teď pojedeme ven. Jo. 50, levá 5 kat zůstaň. Do pravý 4, 5 hrb, 20 mezi zuby a levá 9 za sud. Váže pravá 3. Váže levá 4 dlouhá. Do pravý 4, delší rozbal. Teď to není. A cíl, pravá 4, delší rozbal, cíl a 150.